proč si stále spousta lidí myslí, že očkování autismus způsobuje, co ty maminky, které se rozhodly neočkovat z nějakého prostě strachu, co tím způsobují a co tím způsobí do budoucna. Proč vlastně autismus nejde poznat do 3 let? Proč vůbec někdo tvrdí, že jeho dítě je po očkování autista? Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dnes se podíváme trošku na zoubek takovému kontroverznímu tématu. Tématu, který vyvolává na sociálních sítích jednu hádku za druhou. Já jsem v týdnu dávala dotazník na Facebook a ačkoliv se setkala samozřejmě s mnoha reakcemi i s těmi špatnými, s čímž jsem počítala, to, co jsem v něm zjistila, tak to bylo přesně to, co já jsem chtěla zjistit. O čem byl ten dotazník? Jmenovala se úplně stejně jako tohle video. Takže asi už tušíte. Pro ty z vás, kteří můj dotazník skopírovali do skupinky, kde jsou lidi, kteří si léčí jaksi komplexy a dělají si srandu úplně ze všeho, co dáte na sociální sítě, ale opravdu úplně ze všeho. Vlastně my chtěli tím ten průzkum zkazit, tak pro vás mám jednu zprávu. Nepovedlo se vám to, protože mně se ukázalo prvních 100 odpovědí a vy jste to tam skopírovali, až když to bylo 150. odpověď. Zkusím zodpovědět několik otázek týkající se tématu autismus versus očkování. Tak ten dotazník, jak už jsem teda říkala, tak se jmenoval Způsobuje autismus očkování? Tak, já než vám řeknu, jestli ano, nebo jestli ne, tak nejdříve se podíváme na ty výsledky. Já mám tady takovej tahák, protože já si samozřejmě ty čísla a ty výsledky nepamatuju z hlavy. Takže snad to nebude vadit. Budu teda vycházet ze 100 dotázaných lidí. 57% těch respondentů, dalo by se říct, nevěří, že očkování způsobuje autismus. Což mě velice překvapilo. Ale 43% tomu stále věří. Což je taky docela jako ještě vysoký číslo. Vidíme, že tam je to skoro pade na pade. Je to prostě takový nic moc. 81% dětí má očkování i autismus, ano, a 6% teda dětí není vůbec naočkovaných a jejich rodiče jsou striktně proti. 13% dětí je naočkovaných a autismus nemá. Tohle jsou ty čísla a teď se vrhneme, já si to tady otevřu ten dotazník a vrhneme se na ty výsledky těch otázek, které vlastně mě tady přistály. Já nebudu číst všech 100 názorů, já přečtu jenom ty, které se mně zdaly takový lepší. Jo, protože mě tam přistávaly takový názory, jakože JJKL, fakt nevím, co znamená JJKL a podobně. Takže to číst nebudu a budu číst jenom vlastně vybraný, jenom pár vybraných. Takže jestli se na mě kouká někdo, kdo mi tam psal, tak možná, že se právě teď poznáte. Tak, máme tady například. Určitě je to spouštěč. Aspoň tak mi to potvrdila moje lékařka. Autismus je genetická chyba a očkování ho může probudit. Tak to bylo i u našeho syna. Dále tady máme další názor. Konzultovala jsem synův stav s více lékaři. Každý mi řekl, že autismus není způsoben očkováním. Poté jsem hledala různé zdroje názorů a našla jsem si svůj názor na očkování a autismus. Tedy, že autismus není způsoben očkováním. Jen je to souhra příliš mnoha faktorů. Tak, další názor. Synovi se po očkování zhoršil stav, ale po narození dalších mých dětí mi došlo, že byl jiný opravdu od narození. Navíc mi došlo, že autistů máme v rodině víc. Jsem starší ročník, autismus se dříve nediagnostikoval. Věřím, na spuštění problémů, které v sobě už dítě má, očkování je zátěž, organismus oslabí a problém vyleze ven. Myslím si, že geneticky už je dáno, jestli bude dítě autista. Záleží na spouštěči, jako je očkování, jestli se projeví, ale jinak je to dané. Například,
Pokud jsou v rodině jakékoliv psychické nemoci, tak pravděpodobnost narození dítěte s autismem rapidně stoupá. Tak, to bylo několik názorů, který vlastně vyvraceli, že by očkování způsobilo autismus nebo autistické rysy, autistické chování. A já tady najdu něco, co zase naopak, aby to mělo hodnotu, že jo, tak aby to bylo tak půl na půl, tak naopak od lidí, kteří tomu věří, že to vlastně očkování ten autismus způsobuje. Takže se na to mrkneme. Tak tady je třeba jeden názor. Myslím, že způsobuje nejen PAS, ale i jiná autoimunitní onemocnění. Spousta příběhů dětí s různým postižením má často něco společného s očkováním, i když zrovna rodiče dítěte nejsou zcela přesvědčení. Myslím, že očkování narušuje přirozenou obrany schopnost imunity trávícího systému a neurologického vývoje a tím ovlivní i autistické projevy v chování. Tak, to je další. Syn se narodil zcela zdrav a po očkování vakcínou MMR se změnil v úplně jiné dítě, které přestalo vnímat, usmívat se a atd. Tohle všechno před očkováním u něj bylo naprosto v pořádku. Syn byl do očkování běžné, mluvící, hrající si dítě, po očkování nemluví, nehraje si a je hrozně vzteklý. Dnes PAS jak vyšitý. Dále jsem se ptala, v kolika letech nechali vůbec naočkovat to MMR. Já jsem se ptala hlavně na MMR z toho důvodu, že vlastně veškeré ty diskuze a podobně, který vlastně najdete mezi lidma na těch sociálních sítích, nebo i když s někým mluvíte osobně, tak se točí většinou kolem MMRka. Já si troufám říct, že je to z toho důvodu, že MMRko se vlastně očkuje, mám takový pocit, že až jako poslední z těch povinných očkování, co se týče těch dětí třeba do tří let a tak, protože já si pamatuju, že mi kamarádka říkala, když byla na MMRku se synem, takže byli v roce a půl. A jiná zase třeba ve dvou letech, ale že tak zhruba jako kolem toho roku a půl, dvou let se to MMRko očkuje. K tomu já se potom ještě jako dostanu. Nicméně tady jsem se teda ptala, kdy teda ty rodiče nechali očkovat. Tak tady je velice zajímavé, těm dětem třeba bylo 14 měsíců, tady třeba, a to jako úplně nechápu, protože já vím, že vlastně, jako u nás to bylo jinak, jo. Ale třeba kamarádka vlastně říkala, že MMRko se dřív než v roce a půl očkovat jako nesmí. A tady mám třeba dvě odpovědi, že tomu dítěti byly 3 měsíce, když se očkovalo MMRko. Tady já si myslím, že s paní asi nemysleli MMRko, ale očkování jako takové, protože ve 3 měsících se vlastně očkuje hexavakcína. Ale teda jako nejsem si úplně jistá. Když tak mi to napište do komentářů, ale mám takový pocit, že ve 3 měsících se očkuje ta hexa, ta první dávka. Jinak tady samozřejmě byly jako odpovědi podle tabulek. Jo, podle tabulek věřila jsem doktorce, takže podle očkovacího kalendáře, když řekla doktorka a tak dále. A většinou jsou tady ty odpovědi právě 18 měsíců, rok a půl, 2,5 roku, 15 měsíců, 14 měsíců, netuším. Nikdy jsem se o to nezajímala, prostě chodil na povinné očkování podle toho, jak řekla doktorka. Zase podle očkovacího kalendáře, nepamatuju se. Nenechali, má autismus z hexy, tady paní jedna píše. Tady někdo píše, nemá MMR. Tady někdo píše zase, nevím, co je MMR. Takže očkování MMR je očkování proti spalničkám, zarděnkám a příušnicím. 6. otázka, kterou jsem položila, bylo, jestli byly nějaké nežádoucí účinky MMRka. Tím jsem myslela samozřejmě horečku nebo prostě cokoliv, co může samozřejmě nastat po každém očkování. Takže se taky jenom pár si jich přečteme. Zarudnutí. Co je zajímavé, tak 17krát tady je ne, neměli žádné. Což je zajímavé, ale i to se samozřejmě může stát. Ano, to dítě nemusí mít vůbec žádný nežádoucí účinky. Tak, ale hodně často se tady opakuje teplota, vysoké horečky, 40, 7 až 10 dní zvýšené teploty, horečka, kopřivka, oslabený organismus a dostal ještě angínu potom.
Na MMR-ko nic, předtím očko hexavakcínou a neskutečné horečky týden v kuse. A další otázka, sedmá, kdy byl vašemu dítěti diagnostikován autismus? Protože vlastně to mě zajímalo. Jak už jsem říkala, tak MMR-ko se očkuje zhruba v roce a půl, by voko, možná ve dvou letech, možná ve třech ještě. Vím, že se má naočkovat do předškolního věku. 2 roky 8 měsíců, 3,5, nebyl, v roce a půl, na třech letech. Tady se zastavím, v roce a půl, pokud vám někdo diagnostikoval, vysloveně psycholog, diagnostikoval autismus v roce a půl, vyměňte psychologa, protože to se nesmí. Další, že to je irelevantní otázka, nevím proč, ale dobře, je to názor. Občas se objeví podezření ve zprávě, ale spíš jde o mentální postižení. Nebyl, má vývojovou dysfázi, 5 let, 5 let, 4 roky, v 7 měsících opět. Pokud chodíte se 7měsíčním dítětem k psychologovi a ten vám diagnostikoval autismus, protože nikdo jiný než psycholog nebo psychiatr ho diagnostikovat nesmí, tak ho vypněte, protože vlastně prostě není to psycholog asi, který by za to stál. Něco jiného je, když vám pediatr řekne, no mám tam jako podezření, anebo jestli tady třeba někdo, kdo tam psal ten rok a půl, to nebral tak, že udělal ten test, který se vlastně v roce a půl dělá. Ne každé dítě, které má autistické rysy, je autista. Každý z nás máme nějaké autistické rysy. Úplně každý. Ale úplně. A ne každý není autista. Proto, aby byl autismus diagnostikován, tak tam je zapotřebí toho daleko víc, než jenom to, že dítě třeba nemá oční kontakt. A ani když vám v tom vlastně dotazníku od toho pediatra v roce a půl vyjde, že to dítě má vysokou pravděpodobnost na to, že bude autista, tak nemůžete říct, že v roce a půl to měl diagnostikovaný. A pokud vám to diagnostikoval teda psycholog nebo psychiatr, což jsou jediný vlastně dva, který můžou ten autismus diagnostikovat, a diagnostikoval vám to u 7měsíčního dítěte nebo u rok a půl starého dítěte, tak to není prostě psycholog podle mýho názoru, který by byl odborník. Tady to paní napsala velice správně. Ve 4 letech, ale podezření bylo už v 18 měsících. Tady asi má na mysli ten dotazník. Tak a poslední otázku, kterou já jsem pokládala těm respondentům, tak bylo, pokud si myslíte, že očkování způsobuje autismus, z jakého zdroje čerpáte a co vás přesvědčilo? Tady máme několik zase odpovědí samozřejmě, takže přešlo zase jenom některé. Přesvědčila mě bohužel osobní zkušenost. Celkový nárůst autismu po očkování, kterého je plno ve větším množství než za mých mladých let. A stát nikdy nepřipustí, že to bylo způsobeno očkováním, i když zdroje teda říct nemohu, jsou lidé, kteří s mou myšlenkou souhlasí a jsou velmi erudovaní v oboru. Kdyby stát někdy připustil, byl by tu obrovský zmatek. Padli by politici, farmaceutické firmy, stát by neměl finance na odškodnění, takže tak či tak, vždy to zůstane tak, jak to je, protože je to pro blaho společnosti. Nemyslím. A ostatní čerpají jen z domněnek a přisuzují vše očkování, protože se děcka očkují zrovna v době, kdy se odlišnosti od ostatních dětí začínají projevovat. To je další názor. Další názor, který tady je, například. Byla jsem velkým zastáncem očkování. V 5 letech po očkování hexavakcíny měl jsem velký regres. Celkem ty nežádoucí účinky. Oteklá ruka, asi tak 3x velká, zvracení horečky. Jo, poté 3x volaná záchranka v průběhu několika týdnů. Syn se dusil a byl hospitalizován. Můj zdroj je alternativní léčba této poruchy. Další názor, osobní zkušenost, viděla jsem, jak z klidného miminka bylo neklidné dítě jako na jehlách. Když to člověk zažije, nikdo mu to nevymluví, i když na to studie nejsou. Něco se prostě stalo. A poslední tady přečtu, vyberu nějaký. Já to vybírám náhodně, jo? Takže tak. Pohybujeme se mezi rodinami s autisty a u většiny z nich bylo očkování spouštěčem. No a ještě teda, jak si tady zrovna čtu, tak hodíme ještě jeden. Zkušenost a taky video na YouTube o špatných vakcínách. Tak,
To bylo tak náhodně, samozřejmě těch odpovědí, já mám tady víc, ale to by to video bylo tak na, já nevím, tak 5 hodin, no to úplně nechceme. A takže to bylo teda o dotazníku. No, a ty výsledky jsou, si myslím, poměrně hodně zajímavé. Vzhledem k tomu, jak to ve skutečnosti je, tak jsou hodně zajímavé. Nejdříve si myslím, že by bylo vhodné, kdyby jsme si teda rozebrali vůbec původ toho tvrzení, že očkování způsobuje autismus. Takže původ tohoto z toho tvrzení, původ vlastně týhle, dalo by se říct, a možná, že to ani nebudu přehánět, hysterie, bude to asi teďkon znít asi divně, ale my se musíme vrátit do roku 1998. To byl totiž rok, kdy tohle tvrzení vzniklo. On ten autismus je znám a popsán zhruba od roku, myslím, že kolem roku 1940. A tam vlastně ho lékaři popisovali. No ale my se vrátíme do 1998, kdy vlastně vyšla v jednom nejmenovaném anglickém, nebo teda britském deníku studie od pana doktora, já to tady mám napsaný, doufám, že to přečtu správně, Andrewa Wakefielda. A pan lékař Andrew Wakefield vydal tedy studii, která právě zněla, že vakcíny a očkování obecně způsobuje autismus a poruchy autistického spektra. Tento studii vydal v roce 1998 a ta studie byla 3 roky prověřovaná lékařskou komorou. Opravdu si na to dávali úředníci a lékaři záležet, prověřovali to, testovali to, dělali různý, nejrůznější prostě další a další vědecké studie. Vložilo se do toho dokonce několik těch lékařských, nebo jakoby těch laboratoří a těch vědců z celého světa. Nebylo to jenom jako v Británii. A hádejte, co zjistili. Zjistili, že tohle tvrzení byla záměrně klamavá informace. Slyšíte dobře? Tohle tvrzení byla vypuštěná kachna. A proč? To pan Wakefield nikdy neřekl. Jelikož tohleto lékařská komora zjistila, tak pana Wakefielda zbavila lékařské licence a na doživotí mu zakázala činnost lékaře. Vyškrtla ho vůbec úplně i z toho seznamu lékařů. Takže on od té doby má zakázáno prostě cokoliv dělat jako lékař. A tuhle informaci mám, si myslím, z celkem dost relevantního zdroje, a to je zdroj Ministerstva zdravotnictví České republiky. A není to teda jediný zdroj. Byla jsem na semináři o autismu před rokem. Tenkrát, když já jsem sama několika rodičům řekla, že jejich dítě opravdu nemůže mít autismus z očkování, tak mě pomale seřvali, že o tom nic nevím a že prostě ho z očkování má. No tak bohužel je mi líto, nemá. Žádné dítě jenom z očkování nemá autismus. K tomu já se ještě dostanu. Takže tahle klamavá informace teda byla prokázána a v roce teda 2001 byl pan doktor nucen odevzdat tedy licenci lékaře. No ale proč tomu vlastně stále mnoho lidí věří? Když je jasný, a je to teda zrovna i na webu Ministerstva zdravotnictví, což je relevantní zdroj, a pokud si ty maminky schánějí informace na internetu z relevantních zdrojů, tak přeci jim musí tenhle odkaz vyjet. Tak proč tomu stále věří? Je to právě z toho důvodu, že spousta rodičů si myslí, že to dítě, který oni znají a je naprosto zdravý,
tak najednou mu píchnou očkovací látku a najednou prostě začne se chovat jako jinak. Jak v dotazníku bylo jasný, tak tam pár lidí i psalo, že to dítě začalo být autista po hexavakcíně. Já se omlouvám, ale není to možný. První věc je ta, že teda hexavakcína, jak už jsem říkala, tak první dávka se dává ve 3 měsících. Ve 3 měsících na žádném dítěti nepoznáte, že je autista. Můžete poznat dětskou mozkovou obrnu, můžete poznat, že je slepý, můžete poznat, že je hluchý, ale nemůžete poznat autismus. Může se zdát, že když máte miminko, kterýmu jsou třeba 2 měsíce a to miminko je hodný a skoro nepláče a prostě pak mu dáte hexavakcínu a od té doby prostě pláče třeba v noci, tak se může stát, že to je prostě nežádoucí nějaký účinek a nebo prostě jenom vývoj. Nemusí to být projev autismu. Myslím si, že proto si spousta lidí i myslí, protože tahle ta varianta tady vlastně byla, tahle studie tady vlastně jakoby byla. A spousta lidí si myslí tohleto, že ta studie je pravdivá. Spousta rodičů si to třeba nechce přiznat, že to dítě je nějaký jiný. Nebo mají svoje první dítě a zdá se jim všechno v pořádku, ale není. Jo. Co je důležité říct, že porucha autistického spektra je porucha vývojová, jo, a je vrozená. To znamená, že každý autista se s tím už narodil. Ona se neví příčina. Spekuluje se, vědci spekulují hodně o tom, že to může být tím, jaký potraviny jíme, tím, co dýcháme, tím, v jakým prostředí žijeme. Já vám přečtu úryvek ze zdroje APLA. Jestli víte, tak APLA je společnost, která se autismu věnuje. Mají i terapeuty. A já vám jenom přečtu tady úryvek z článku právě od společnosti APLA, který směřují k tomu, proč by eventuálně mohl vzniknout autismus u dítěte. Problémy v těhotenství či při porodu nejsou přímou příčinou vzniku autismu, ale vytváří vhodnější prostředí pro rozvoj postižení. V případech, kdy matky prodělaly v průběhu těhotenství infekční onemocnění, tak jejich děti, novorozenci, mají často na spánkovém a čelním laloku mozku změny. Různá neurologická vyšetření ukázala asi v polovině případů dysfunkci nebo poškození mozkového kmene. Tady se vlastně k tomu dostáváme, ano. Objevují se též změny na mozečku a odborníci stále pracují na výzkumech, které mají odhalit pravou příčinu vzniku autismu. Ale o tomto se hodně spekuluje. A vědci se k tomu i tak trochu přiklání. Přiklání se k tomu, že vlastně, když jste těhotná a proděláte infekci, neštovice, zarděnky, já nevím, co všechno, jakoukoliv infekci, tak ta infekce může poškodit plod. A jelikož to poškodí ten plod, tak se může stát, že může mít lehký poranění, už to miminko v bříšku může mít lehoulinký poranění prostě mozku a to už potom se může z toho vyvíjet autismus. Vědci si dali tu práci a nevzali tady 100 respondentů, ale vzali jich daleko víc a zjistili, že úplně nejvíc dětí s autismem jsou děti, které nejsou očkovaný vůbec na nic. Tak, no a teď se dostáváme teda k tomu, co vlastně ale můžete způsobit tím, že své dítě nenecháte naočkovat povinným očkováním. Ono povinné očkování totiž není povinné jen tak jako pro srandu králíkům a není to povinné jen tak jako, že se to někdo vycucal z prstu. My jsme mohli vidět pár let zpátky, nebo i teď, kde jsme mohli vidět, že vlastně se vrací nemoci, které tady už nebyly, díky tomu, že všichni byli očkovaní. Jestli si pamatujete na tu epidemii spalniček, například spalničky tady dřív nebyly, ne v takovém množství a najednou bum a ono se to jaksi zase vrátilo a mohla bych pokračovat.
ale co tím jako můžete způsobit? Tak za prvý můžete tím způsobit bohužel epidemii. Spousta maminek se hájí tím, že jak může moje nenaočkované dítě ublížit vašemu dítěti, který je očkovaný. To je úplně jednoduchý. Očkování neznamená, že tu danou nemoc nedostanete, nechytíte. Očkování znamená, že ten průběh bude mírnější. A když své dítě nenaočkujete, tak nejste hrozbou ani tak pro ty očkované děti, protože ty si to prodělají, ale jako mírněji. Ale vy jste hrozbou pro naše děti. Pro ty postižené, které nemohou být očkované. I teda pro důchodce, pro starý lidi, pro lidi, kteří prostě, já nevím, se snaží o miminko. Jo, vy jste prostě prakticky hrozbou, nebo vaše dítě je prakticky hrozbou pro skoro všechny lidi okolo sebe. Takže to tím můžete způsobit. Můžete způsobit smrt někomu jinému, můžete způsobit těžké postižení někomu jinému, například, já nevím, staršímu člověku, například, jo. Dokonce, ale vy jste hrozbou samozřejmě i pro ty děti, nebo pro ty osoby, které jsou očkované, protože vychytnete, nebo budete přenašet, já nevím, pravých neštovic, nebo vaše dítě bude teda přenašeč pravých neštovic a omylem to chytne třeba učitelka ve školce nebo, já nevím, nějaká paní v MHDčku, která bude sedět vedle něj a bude těhotná a její dítě kvůli tomu se narodí postižený. Vy, když nebudete očkovat a budete prostě jako striktně proti tomu a podepíšete ten papír, že vy jste proti tomu očkování a očkovat prostě nebudete, tak se prostě, já bych to viděla takhle, jako já být třeba někde v politice, tak já bych normálně za tohle dávala trest za úmyslný ohrožení veřejného zdraví. Normálně natvrdo do basy, protože to je úmyslný ohrožení veřejného zdraví. Možná si to neuvědomujete, možná jenom prostě jste zaslepený a tak moc se bojíte o své dítě, že prostě vám je úplně jedno, že kvůli vám může umřít 100 lidí, 1000 lidí. A takže já si myslím, že je právě důležité tohle zmínit a tohle říct a je mně jasný, že se mnou nebude spousta lidí souhlasit. Ale bohužel je to tak. Já samozřejmě teď mluvím hlavně k těm rodičům, který mají ty děti naprosto zdraví a prostě ho jenom nechtějí očkovat, protože se právě přehnaně bojí. Teď se teda samozřejmě plynule dostáváme k tomu mému názoru. Můj názor je ten, že opravdu autismus očkování nespůsobuje. A dokonce bych si troufla říct, že očkování nemůže způsobit žádný takovýhle postižení. Samotný očkování ne. Můj názor je takový, že to může, nežádoucí účinky očkování můžou být spouštěčem některých nemocí, například epilepsie. Ale v případě, že v tom mozku už tak není něco v pořádku. V případě, že se narodí dítě, který je naprosto zdravý, má úplně všechno v pořádku, tak mu očkování prostě nic neudělá. Pokud máte dítě, který prostě po očkování dostalo epileptický záchvat, tak je mi líto, ale dostal by ho při další jiný horečce nebo při úrazu, protože v mozku nebylo něco v pořádku. Pokud máte dítě, kterýmu jste píchli hexavakcínu a pak jste se ve 3 letech dozvěděli od psychologa, že má autismus, tak je mi líto, ale měl ho už, když se narodil. Proč si myslím, že vlastně si spousta lidí myslí, že má úplně zdravé ty děti a přitom je zdravé nemá, tak právě si myslím, že to může být právě třeba tím, že má jedno jediné dítě a nemají to s čím a s tím srovnat. A tak si myslí, že to miminko jednou měsíční, dvouměsíční pořád spínka, papa, kaka. Ondra tohle dělal taky. A už tenkrát samozřejmě měl autismus. Ale nikdo to nemohl diagnostikovat. Ale taky byl takový miminko. On se napapal, šel spát. Pak se třeba vyčůral, napapal zase a šel zase spát. On mi 3 měsíce nebrečel. Ale prostě
už tak tam ten problém byl. Takže to, že vy máte hodný miminko, to dítě se vyvíjí. A pořád se vyvíjí. To znamená, že vlastně má různý období. Vemte si třeba i takový miminko, který je naprosto zdravý a vůbec nepláče, tak ve dvou letech, ve třech letech může mít prostě období vzdoru a můžete se z něj prostě postavit na hlavu a prostě ho jako nic s ním neuděláte a tak, jo. To je prostě vývoj. Další věc, proč si myslím, že to ty lidi prostě si myslej a že tomu stále někteří věří, právě je to, že nebo že to potřebují na něco svíst. Jo? Že potřebují svíst. A to já se s tím setkávám dnes a denně, prostě, že mě třeba někdo napíše, já myslím, že za to postižení Ondry můžou doktoři, nebo mi někdo napíše, hele, ty jo, nejedla si moc cukru v těhotenství, nebo mi někdo zase napíše, nejedla si málo cukru v těhotenství, a nebo neměla si těhotenskou cukrovku, třeba si o ní ani nevěděla a podobně. Je to jedno. Já to nezjistím a jeho stav to prostě nezmění. Takže proč se hnát za tím, jako proč to bylo, že jo? A nejsem člověk, který má potřebu to na někoho jako mermomocí svádět. Ale bohužel někomu pomáhá psychicky, mu to pomáhá. Pomáhá mu to, že prostě a jednoduše to má na co svíst. Na koho svíst, na co svíst. Proto se setkáváme s mnoha takovejma. Moje dítě prostě má ten a ten handicap, ale za to můžou doktoři. Ale za to může ten hned v té větě, hned v té úvodní větě to ta maminka třeba řekne, protože jí to psychicky pomáhá. Ale v hloubi duše bez tak ví, že to je prostě třeba blbost. Někdy to tak může být, že prostě za to můžou lékaři. Samozřejmě, že já nevím, komplikovaný porod, pochybil někdo, jsou to jenom lidi, takže někdy to tak být může. Ale ne striktně a ne vždycky, jo, prostě někdy se to jako jenom stane a nikdo neví proč. A tohle je právě přesně ono. Já si myslím, že to by pro dnešní video asi stačilo. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát určitě like a odběr, kliknutím teda na subscribe nebo odběr a zvoneček, aby vám žádné video neuniklo. Určitě nezapomeňte sledovat na Instagramu. Aktuálně hledám tedy maminky, které by šly do rozhovoru. Můžete mít dítě s postižením vy nebo někdo ve vašem okolí. Takže je to jasný. Like, odběr a follow na Instagramu. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj!